povídal asi všechno. Dobrý večer, dámy a pánové. Pustíme se dnes do dalšího poslouchání, do diskusí cenového v Sisyfu. Proběhly bolidné balvany, děkujeme, pokud jste nás přišli podpořit. Byla velká účast, bylo to letos zajímavý a rovněž velký ohlas. Dostali to dost významné osobnosti. Mauro nám poděkoval, Igor Chau nám poděkoval, to je pravda, ale ti ostatní, těm to ani nenapadlo. Paní doktorka Elepová vzkázala, že ničemu nerozumíme, že jsme bezvýznamná společnost, protože to říkal do televize ke všemu, tak to jí nedarujem. No ale balvan má. No a ta druhá, ta zlatá, to zlaté družstvo, to bylo rozdělené na dvě firmy, které se starají o výrobu a distribuci podle našeho názvu podvodného přístroje NDM, tak tam se to potáhne. Ty nechtějí cuknout a mávají stále nějakými odbornými posudky a takhle, ale nemají šanci, protože my tyhle ty věci vždycky připravujeme velmi dobře, jo? Takže žádná obava, že bychom snad šlápli nějak vedle, to nemáme. No, blíží se další události, Skeptikon. Tady ve zpravodaji nové, který členové dostávají poštou a nečlenové si ho tady mohou za 10 Kč koupit, tak tam je 23. až 25. května v Kunštátu. Je to už 11. Skeptikon. Jsou to setkání taková mimopražská skeptiků a je to spojený s kulturním programem a také s veřejnými přednáškami. Takže pokud byste měli chuť, nemusíte být ani našimi členy, můžete se přihlásit a strávit s námi skeptický víkend. No a to by snad úvodem takovým stačilo, ale ten hlavní úvod je, že vám představuji nezávislého publicistu, pana magistra Cikrta, který přednese plánovanou přednášku racionální používání léků. Takže pane magistře, pusťte se do přednášení, těšíme se, jak nám všechno s těmi léky vysvětlíte, protože to je taky pořád, že ty léky škodí a tě nekupujeme, že tady prostě ty farmaceutické firmy nás jenom podírají, že jenom homeopatie máme používat, tak v tom nám uděláte jasnou určitě. Dobrý den, kdybych byl šarlatán, tak bych vám to udělal jasno. Protože jsem zastánce vědeckého přístupu k poznání světa, tak spíše vám do hlavy vložím spousty dalších a nových otázek. Dámy a pánové, kdybych vás chtěl vyděsit na začátek, tak bych řekl, že jsem si připravil 100 slajdů. Ale je jich ve skutečnosti méně. Kdybych byl šarlatán, tak bych vám neřekl kolik, ale já vám to prozradím, je jich přesně 99, spočítal jsem to, takže se nebojte. Nebude to tak strašné. Já bych chtěl pojmout svoji přednášku tak, že bych se nezabýval jenom léky. Ty léky jsou totiž až na konci nebo nahoře, na začátku, z jakého si to vezmete, z jaké si to vezmete strany. Já bych chtěl nejprve ukázat, že celé naše zdravotnictví, celá ta tematika péče o zdraví a medicína je prošpikována iracionalitou. Věci jsou stavěny poněkud na hlavu. Já když jsem napsal na svůj facebookový profil, že dnes budu přednášet
na klubu Sisyfos, čehož já osobně si velice považuji a děkuji za to pozvání, to pro mě velká čest, tak mi někteří lidé napsali, proč jdu mezi ty blázny. Je to jenom postavené na hlavu. Ten, kdo by se měl cítit, býti trošku popletený, má za popletence ty, kteří ho chtějí vrátit k poznání, pravdě, ověřování faktů a podobně. Tak, co vám chci dneska říci? Chci vám ukázat pár příkladů z Velké Británie, které nás trošku vtáhnou do prostředí, ve kterém se nejen v České republice, ale v celé vyspělém světě nacházíme, který holduje iracionalitě a zvlášť v oblasti zdraví, medicíny, zdravotnictví. Pak bych vám chtěl představit svůj originální vynález, totiž pyramidu, na které vám chci ukázat, jakou šanci má pacient dostat se až na jeden úzký bod, kde skutečně dostane ten správný lék na správný čas, na správném místě, či nějakou racionální farmakoterapii, co všechno musí přeskákat. Ukážu vám konkrétní příklady a budu kritizovat to, co se děje v České republice, včetně některých konkrétních pánů profesorů. Chci vám ukázat potom, co všechno člověk může najít v lékárně, a že jsou to nejen léky, ale i léky, a jaká jsou rizika s tím spojená, pak se dotknu bezpečnosti léků a tam už je krůček k tomu ukázat si, jaké chyby dělají pacienti a jaké chyby dělají lékaři. A na závěr bych vám chtěl přiblížit pojem lékové gramotnosti. Jak už jsem říkal, ve Velké Británii, protože tam mají národní zdravotní službu, jsou zvyklí všechno měřit, sledovat, vyhodnocovat. A když se tam také byla taková série článků, která se zabývala tím, jaký je vztah mezi médií a medicínou a zdravotnictvím, jak média ovlivňují tuto oblast. Tak třeba si takový výzkumníci nějací položili otázku, kolik lidí musí zemřít na nějakou nemoc nebo zlozvyk, než se příčina jejich úmrtí objeví v pořadu BBC. Je to takový zvláštní uměle vytvořený parametry. Ale zkrátka dobře chtěli vědět, co je prioritou veřejnoprávního média. A zjistili, že nejzajímavější, to bylo totiž v době, kdy to bylo populární, byla to Creutzfeldt-Jakobova nemoc, čili jakási v uvozovkách obdoba nemoci šílených krav u lidí. Takže nezemřel ještě ani jeden člověk a už něco se objevilo ve veřejnoprávní médii. Přitom ty pravé problémy jsou pomíjeny. Umře 8,5 tisíce kuřáků, než se objeví nějaký příspěvek BBC o kouření. Nebo zemře 4714 lidí na nemoci spojených s alkoholismem. Obezita 7,5 tisíce lidí. Jo. Čili vidíte, že média mají jiné priority. Podobně to bylo pak děláno v hlavních denících britských, opět zvítězilo kouření, alkoholismus, obezita a objevil se tam i AIDS jako malé v malém čísle, či AIDS samozřejmě zajímal daleko víc ta média, než třeba kouření nebo alkoholismus. Také když vrcholil zájem o SARS, což je závažný syndrom akutního respiračního selhání, tak titulky britských i světových deníků měly všude SARS, nebezpečí, metla lidstva. A to bylo v roce 2003, když ten zájem vrcholil, tak zemřelo v Hongkongu skutečně 299 lidí. A z toho bylo 63% seniorů. A ve Velké Británii také umírají seniori. A dokonce každou zimu zemře 40 000 seniorů více než po zbytku roku. Ačkoliv jsou chladnější země, není pro to vysvětlení, prostě je to tak. A to není téma. Téma je SARS, který v Británii nezabil ani jednoho člověka. Někde v Hongkongu 300 lidí. A ve Velké Británii jsme měli seminář, jako jsme se tu dnes my sešli mezi odborníky a zdravotníky a řekli si, my sami musíme se naučit, jak prezentovat své priority.
jak říkat, co je důležité médiím, a je to běh na dlouhou trať. Ovšem někdy ani ty správně nastavené priority nestačí. Média totiž můžeme vnímat nejen úzce jako zprávy v novinách nebo televizní zprávy na různých kanálech, které máme dnes k dispozici, ale třeba ty televizní seriály mají dopad na zdravotní chování lidí. U nás máme třeba ordinaci, nevím, myslím, nějaké zahradě, růžové tuším, kde jsou určité vzorce chování, často ovlivněný nějakými hráči v zákulisí, případně reklamou, ale lidé se podle toho také chovají. Ale nikdo to nikdy u nás neměřil. A v té Velké Británii si to změřili. A zabývali se seriálem Coronation Street, kde hlavní hrdinka, jmenovala se Alma, zemřela na karcinom čípku děložního. No a badatelé udělali průzkum. Jaký dopad mělo vysílání klíčového dílu toho seriálu, k němž hrdinka na tu nemoc zemřela? A sledovali, co se stalo s národním screeningovým programem. Zjistili, že bylo provedeno o 14 000 diagnostických stěrů více. Lidé koukali na televizi, viděli tam úmrtí, lekli se, vyhledali lékaře. Řekli byste, že to je vlastně pozitivní efekt, ale ono to mělo i negativní efekt. Došlo přetížení laboratoří, které měly vyhodnotit výsledky, a ženy čekaly déle na tyto výsledky a hrozně se bály. Případ vakcíny, tohle znáte, to určitě skeptikové vědí a znají. Je to ta slavná MMR vakcína z palničky přímočnice zrdinky. Nebudu se pak už více věnovat očkování, protože máte na to téma přednášku od povolaného pana profesora, ale toto přeci jenom zmíním. Tak, v roce 1998 publikoval doktor Wakefield v Lancetu prostě tvrzení, že mezi vakcínou MMR, čili na spalničky přímočnice zrdinky, a autismem existuje souvislost. Čili, že způsobuje tato vakcína autismus. Později z toho byla velká ostuda i pro Lance, článek byl stáhnut, myslím, že se časopis dokonce omluvil. Wakefield byl obviněn z podvádění, konfliktu zájmu, přišel o lékařskou licenci. Čili je jasné, že to vědecká komunita odmítla toto tvrzení. A dokonce pak byly uspořádány studie, bylo jich několik, byly veliké, dokonce metaanalýzy u mnoha stovek tisíc dětí, které tuto tezi pana doktora Wakefielda vyvrátili. Přesto tato teze žije dál, hnutí proti očkování, které používá právě tuto vakcínu autismus jako jeden z hlavních argumentů, pokračuje vesele dál. Když se v 98. tato věc rozjela, tak se zase udělali takový průzkum ve Velké Británii. A podotýkám, to je země demokratická, kde jsou lidé zvyklí na svobodné vyjadřování, nebylo tam nic zapravováno a podobně. Všechny řekl, že jsou přeci jen kritičtější k různým bludům. Udělali tam průzkum, oslovili vzorek tisíc lidí, analyzovali zprávy v novinách, televize, rádiu, to bylo více než 2000, a zjistili, nebo vyčlenili ještě ty zprávy, které teda měly nějakou tu spojitost mezi vakcínou a autismem, a zjistili, že 53% lidí je přesvědčeno, že když dostali v médiích stejný prostor obě strany, tak je pravda půl na půl, na obou stranách. A jenom 23% lidí věřilo, že důkazy jsou na straně vědců, zastánců vakcíny. Prostě ten mediální obraz překryl skutečnou pravdu. Po 15 letech od této paniky, kterou vyvolal dr. Wakefield, došlo k propuknutí nákazy spalniček v jihovýchodním Walesu, ve Velké Británii, kdy tam za od listopadu 2012 do července 2013 onemocnělo 1219 lidí, přičemž běžně v celém Walesu onemocní ročně 105 lidí. A v médiích pak byla citována jedna paní, byla to babička, opatrovnice, slečny, která onemocněla,
takhle s malíčkami a ta babička přizná, že před těmi lety se bála autismu a proto nedala tu dívku očkovat a takových lidí bylo více. Čili tato panika měla konkrétní dopad a vedla k propuknutí infekce, která už byla pod kontrolou. Jenom připomínám, že ty spalničky nejsou úplně banální, onemocněním a že když dojde k napadení mozku plic, může to skončit velice špatně. Další příklad je z Austrálie v roce 2002. Najednou média začala bombardovat občany smutnými příběhy, obrázky dětí, které zemřely nebo byly postiženy a vznikla panika. Šlo o meningokoka, média říkala, podívejte, v roce 1995 byly hlášeny jenom dva případy meningitidy na 100 000 obyvatel, v roce 2001 až to bylo 3,5 případy na 100 000 obyvatel. Běžný občan vlastně neví, je to hodně, je to málo. Vědci říkali, pozor, pořád je to zřídkavé onemocnění, nepřerostlo v epidemii už po mnoho let. Nicméně, titulky v novinách, televizní pořady přiměly vládu změnit vakcinační program. Přitom ten daný typ byl jenom ve 33% případů zastávání, nicméně změnil se ten vakcinační program. Co měli dělat odborníci, kteří se zabývají veřejným zdravím? No, byli nakonec rádi, že se změnil vakcinační program, ale říkali si, jak je to možné, že vláda tentokrát byla tak vstřícná, když jindy máme problém přesvědčit, aby bylo nějaké očkování zařazeno do toho programu a bylo hrazeno. Jak to, že se média tolik najednou začala věnovat meningokoku, když do té doby je to nezajímalo? No, na pozadí stála PR-ová agentura, Public Relations, vztahy s veřejností, která pracovala pro výrobce vakcíny Vajet. Organizovala rodičovské organizace, časopisy, dokonce grant na vznik speciálního centra a taky to byl takový aktivní pán, jmenoval se Manamon, jemu zemřel člen rodiny na meningokové onemocnění a on založil takový fond v Austrálii a říkal novinářům, že je to horší nemoc než ebola a že to je nejděsivější známá choroba vůbec. Sám vytvořil 120 různých tiskových zpráv a výrobce se samozřejmě pak od těch extrémních forem kampaně distancoval. Čili ukázal se vám dva příběhy. Jeden, který vede k podceňování očkování a druhý, který naopak vede k tlaku na vládu, aby změnila očkovací program. Obojí má něco společného, totiž je to zcela iracionální a je zatím cosi jiného. Co vlastně napomáhá šíření iracionality u nás, kdekoliv na světě? Já jsem si to definoval jako takovou stoličku o třech nožičkách. Brudy stojí na třech pilířích. Prvním je neznalost. Hloupost, nevzdělanost, vyberte si slovo, které se vám zdá hodné. Možná tím nejnosnější pilířem jsou peníze. Ale obojí by se neobešlo bez nějaké propagandy. Čili toho PR. Na této stoličce bude stát všechno, o čem budu mluvit za chvíli dál. Teď jsem do té své pyramidy. Nakreslil jsem si takovou pyramidu, kde dole v té základně je peklo a snažíme se dostat nahoru do nebe. Takže já mluvím trochu jako šalatán, abyste nevyšli z cyklu, že? Úplně dole v tom pekle, když zkusím, jestli mi to dělám, jo. Asi to není tak vědecký, jak tam je počítačí. Já se jenom šalatánství. Dobře, šalatánství je nám všem tady v tomto sále jasné. Takže je hranice pekla toho, teda, kam by člověk neměl se vstupovat zde? No, je to otázka. Co takové šarlatánství v bílém plášti? Šarlatánství, které provozují zdravotníci, lékaři, lidé, kterým pacienti věří. Myslíte, že to je úplně stejné peklo, takže posuneme čerpat výš. Jsme v oblasti pořád a mám na mysli metody, přípravky, postupy, pro které chybí důkazy. A pro které chybí i nějaký teoretický základ. Ale podívejme se ještě víc. Co postupy, které jsou vědecky správně, a přesto z toho vyjde blud. Je to taková věda, jaká si poškodněná, kontaminovaná. Věda, kterou
která je popsána třeba v knize Performance, o které budu ještě hovořit. Já bych chtěl tedy posunout čerta ještě trochu výš, protože ani z postupů, které jsou formálně vědecky správně, ale vyjde z nich špatný klinický výsledek, který dokonce může poškodit pacienta, to je pro pacienta také peklo. Takže vlastně všechny tyto tři díly té stavby jsou nebezpečné. Tak se dostáváme výš, a tam je ta věda čistá, řekněme poctivá, ověřená fakta, vystavené diskuzi a kritice, metaanalýzy a podobně. U léku by pak byl úplně na tom vrcholu něco, čemu říkáme 5S, totiž aby dostal správný pacient, správný lék, ve správný čas, ve správné formě, ve správné dávce. To by byl ideál. Otázka je, jestli tady skutečně už neví, pacient se raduje, že se mu podařilo opustit to peklo, ale je tady interakce s lékařem. Je tu spousty dalších vlivů, které zase vedou k určité iracionalitě, které toho pacienta mohou shodit zase dolů. Ta iracionalita je přítomná všude, v každém kroku našeho zdravotnictví, medicíny a péče o zdraví. Ale musíme se snažit tím být co nejvíce na vrcholku té pyramidy, a já pak řeknu, které jsou ty faktory, které ovlivňují to, že když už teda používáme postupy a léky, které jsou prokázané a skutečně účinné a je takž bezpečné, jaké faktory ovlivňují to, jestli je pak používáme racionálně. Teď se vrátím zase do toho superhero. Šarlatáni. Co je společné šarlatánů? Tady je asi zbytečné říkat. Oni nemají žádné důkazy pro svá tvrzení. Namísto toho, namísto důkazů používají absurdní nesmyslná užívá tvrzení. Jsou velice rigidní, bez vývoje. To je takový důležitý rozdíl oproti vědeckému poznání. Oni jsou rezistentní vůči novým poznatkům. Zavádějí, pracují s hezkými slovy, jako neškodný, přírodní a podobně, která nemusí vůbec odpovídat tomu, co propagují. Obvykle tyto metody nebo i přípravky nějaké, které se tváří dokonce jako léky, tak nabízejí široké spektrum účinků, skoro až panaceu, univerzální lék. Velmi dobře si rozumí s konspiračními teoriemi a vyznačují se značným nepřátelstvím. Pořád proti někomu a něčemu bojují, nejsme to příklad toho očkování. Když jsou šarlatáni v bílém plášti, tak jsou to z mého pohledu úplně stejní šarlatáni, jako ti, kteří chodí v civilu. Ale hrají si na vědu, občas dokonce napodobují některé informální znaky, a co mě na to nejvíc zlobí, je zneužití autority, lékaře, případně jiného zdravotníka, zneužití toho symbolu bílého pláště. A obvykle zatím je biznis. Málo hliček najde čeho hloupost. Obvykle jde o peníze a docela slušné peníze, o peníze, které jdou přímo z kapsy toho pacienta. Někdy ovšem, musíme si přiznat, je to jakési vyplnění bílého místa. Mám třeba teďka na mysli homeopatii. Myslím z hlediska přístupu pacientů. Už jenom to, že věnují pacientovi čas, že s ním hovoří. Jakoby vrací to, co by v tom lékařském povolání mělo být, protože lékařské povolání to není údržba lidského těla, nějaké mechanické napravování nohy, ruky. Do ordinace jak přichází ruka nebo noha, nebo já, právě pacient. A proto o medicíně se přeci říká, že to umění, ale z medicíny. Ten lékař by měl činit, co si víc, měl by hovořit s tím pacientem. A že to ke konci mluvit o lécích, tak ten hlavní důvod, proč lidé neužívají i dobré léky správně, že s nimi lékař nemluví o těch lécích. Ale tím nijak nehájí tyto šarlatány, protože když někdo provozuje homeopatii, tak pro mě je šarlatán, i když u té homeopatie zrovna nepoškozuje přímo pacienta. Tak, toto jste poznali, protože tím jste se zabývali, dokonce jste udělili hrudný balvan mezodiencefalické modulaci. To je pro mě zásadní příklad zneužití lékařské profese a toho šarlatánství v bílém plášti. Nebudu podrobně vysvětlovat, co to je, že máte krásný článek pana profesora Hešta, a jenom se zamyslím nad tím, co mi na tím nejvíc vadí.
tak chybí tam důkazy, nějaký dokonce ideologický předpoklad, že když se podíváte, tak přeci i laickým rozumem, co to je, to jsou prostě opravdu sluchátka otočená místo na uši, tak na, jinak teda natočená. Tam nic jiného nic není. Jo? A autorem je ruský profesor Pavlov a je to taková, patří do té série těch různých přístrojů, které přichází z východních zemí, pro které není v západní literatuře žádná opora. Ta tvrzení si teda neopírají žádný teoretický základ, to jsou jenom cánci, který někdo hodil na papír, a oni se opírají o něco, co docela směle nazývají klinické studie. Jo? Pouze jedna, pokud jim byla publikována praktickému lékaři, což je studia tohoto časopisu, on je takzvaný impraktovaný jako náš domácí časopis, vydělal bych si iluze o jeho vědecké síle. Jestli je to někdo z časopisu praktických lékařů, kontrolovance, a bohužel publikací této studie ten časopis o sobě, co si vypověděl. No a pak jsou nějaké studie, které probíhají a o kterých lze tedy z hlediska těch zastánců MDM tvrdit cokoliv. Podle mě je to ostuda české medicíny. Protože na této metodě se podílejí svobodní profesoři. Profesor Zada, přednosta gerontologické a metabolické kliniky v Hradci Králové. Ale profesor Klapel, který byl dokonce předsedou České diabetologické společnosti. Já vím, že tady jsme soukromé ambulance, ne o tohle. Ale tím hůř. Jde to taková móda u nás, nebo taková, já nevím, jak bych to nazval, že lékaři pracují ve státním a pak ještě jsou tam ambulance. Někteří, ne to tím, že pan profesor, někteří toho dobře využívají. Na to státnice dělají ty pacienti komplikovaní, nevýhodní a tak dále. A všechno, co vydělává se, že bude tam soukromé ambulance. Syndifus kritizoval tuto metodu a na to reagovala firma, která dává tyto přístroje. A dokonce sám profesor Zadák, který v jedné studii o této metodě vystupuje jako autor, nebo spoluautor, a v druhé jako nezávislý monitor v té studii. A on prostě si trvá na to, vydal k tomu takové svoje vyjádření, což samo sobě není moc typické, že studie měla prokázat za aplikace těch přístrojů ovlivní subjektivní potíže pacientů. A diskuze o problému, jak elektroterapeutický přístroj působí, je bezpředmětná. To mi připadá strašlivé, protože přeci nemůžu s pacientem dělat něco, k čemu nemám pádný důvod, nějaký podklad. Ale děje se tak. A dokonce pan profesor tvrdí, že si není vědom žádného konfliktu zájmu, ale to je přeci základní konflikt, jestliže jsem na to samé spolupracuju, protože jinak to nejde spolupracovat s tou firmou, když zkouší přístroje, to každý ví. V jedné studii jsem spoluautor a v druhé jsem jakoby nezávislý monitor. Nejsmutnější na tom je, že všechno je formálně v pořádku, že to má od ministerstva státní ústav pro kontrolu léčiv, etické komise, všude to bylo zelenou. A přesto je to podvod páchaný na pacientech. Musím ocenit v této souvislosti vyjádření České diabetologické společnosti, která navázala na některé další odborné společnosti, která jasně řekla, je to metoda bez objektivně prokázané účinnosti v uvedených indikacích. A odkazuje na studii, která byla na rozdíl od těch studií, které jak si za nimi stál ten výrobce, tak byla randomizovaná, placebo kontrolovaná, dvojitě slepá. A efekt na bolest, psychický stav nemocných je srovnatelný s efektem placebo. Nic neočekávatelného. Mezi tím ovšem kampaní jde samozřejmě dál. Chlubí se, že odléčili 1300 pacientů, když to vynásobíte, bude to, protože tam jeden ten běh je 9000, mají mít aspoň 3 běhy, tak 30 000, tak není mít 40 milionů. Někdo na to dal a nevím přesně, jak to inkasují, jak to dostává, to je prostě jenom takový odhad, prostý výpočet. A ty náklady určitě na to jsou nízké, protože když se podíváte na těch jejich 10 slavných center, jsou to nějaká detašovaná pracoviště nebo dislokovaná pracoviště, v podstatě jsou to ordinace lékařů. No a samozřejmě běží dál propagace, která mě také pobavila, nevím, jestli to dobře vidíte. Tak oni říkají, co všechno se zlepšilo, ale v podstatě pak ukážou obrázek hojení defektů.
ať mi neříkají, že tento pacient měl jenom sluchátka a že mu neléčili ráno, protože lékaři svůj nějak léčit různými prostředky museli. Oni k tomu jenom přidali ta sluchátka. Ale lidé tvrdí, že toto způsobila ta sluchátka. Rozumíte, to je ten podvod. A ještě se mi líbí, že tady jsou obrázky a ten třetí, kde to bude vyléčené, informativní foto. Jo? Tak tady mají jako pravé foto a tady informativní foto. Čili našel bych tam spoustu takových drobností, podvůdků, které se vůbec nedělí. A samozřejmě reklama jede dál, protože je nezajímá, co si myslíte vy, nebo nějaká ideologická společnost. Je zajímá pacient, který na základě reklamy třeba v Blesku přijde a zaplatí. Tak, teďka ten homeopatům, abych je nenechal nějak bez povšimnutí. Tak zase začnu to tak z té mediální strany. Říkal jsem, že dost často šarlatáni se spojují s různými konspirátory, nebo těmi, kteří věří v konspirační teorie. Kouzelným webem je Protiproud, bývalého všího zdravého šéfredaktora Reflexu, pana Halíka. Pro mě jako pravicově založeného člověka je takový smutný příklad, kam mohou někteří lidé vpravo zajít, až někam, nevím kam. A prostě důležité je, že tam najdeme o zdraví spousty bludů a na těch si můžeme ilustrovat, jak ty bludy vznikají. No? Tak třeba tvrzení, že švýcarská vláda potvrdila účinnost homeopatie a na základě toho schválila její hrazení ze zdravotního pojištění. A ty bludy proti proudu jsou velice bombastické a je to tam pak vysvětleno podrobně, že homeopatie byla uznána švýcarskou vládou jako celé efektivní a okolik poklesly nějaké výsledky a tak dále. A když se podíváme, jaký je zdroj, jo, takhle ty informace totiž putují, oni ty bludné informace bloudí, až lidé začnou věřit, že jsou skutečné. Takže ten protiproud vzal tu informaci ze stránek Svět homeopatie. A ten Svět homeopatie to zase vzal od paní Dany Ullmann, která sama sebe definuje jako kouzelně evidence-based homeopath. Jo? A tento, už jsem psal takový článek o tom, a tato osoba dokonce byla vyřazena, jak jsem kdysi četl, vyřazena z Wikipedie, protože tam trolovala, takže jsem psal články Wikipedie. Takže už jsem u toho původního zdroje, ale teď jak to bylo ve skutečnosti. Všechno to tak dementovala oficiálně švýcarská vláda na stránkách odborných švýcarských časopisů. Tak především to není zpráva švýcarské vlády, ale je to dílo zastánců homeopatie a filozofie, které jsou dokonce z Německa, nikoli ze Švýcarska, který se vůbec nedrželi akceptovatelných vědeckých pravidel. A jim šlo o to, aby prokázali, že homeopatie funguje. Této studii předcházel naopak zákaz ze strany švýcarské vlády. Zákaz nejen u homeopatie, ale u dalších 4 metod alternativní medicíny, aby byly hrazeny ze zdravotního pojištění. Prostě vláda měla podklady, které říkali, že to nemá smysl. Protože švýcarská vláda říká, že to, co má hradit, musí být účinné, bezpečné a nakladově efektivní. A prostě jí to nevyšlo. Jenže v Švýcarsku holduje alternativní medicíně 11% obyvatel a mezi nimi je mnoho politiků. Takže vznikla, jaksi vzepnula se do nevole, bylo vyvoláno referendum a následkem toho vláda ustoupila a vrátila se jakoby před ten rok 2005, před ten zákaz, kdy to neznamená jakoby automatické hrazení, ale že se to bude dále sledovat a zjišťovat. Či vláda nerozhodla na základě té studie homeopatů, ale referenda, a to referendum jakoby odložilo to konečné rozhodnutí o alternativní medicíně a jim hrazení. Nevím, jestli si někteří z vás vzpomenou ještě na revitalizaci, to je taková malá odbočka, to bylo populární v České republice a nikde jinde ve světě, jenom u nás, okolo roku 2000, kdy se přišlo s tím, začali s tím veterináři a pan doktor Fortín, s tím, že když se podváží některé orgány nebo dokonce tak uprasat některé melanomy a zůstalo v tom organismu, tak dojde ke sepsi, ale oni se střebají a nic se nestane, že by se takhle dalo bojovat proti rakovině.
Původně mu to jakoby vycházelo prasat a se to zaujalo dokonce naše ctihodné lékaře, profesory onkologie, jedni z dětí se na to dívat. A všichni se jenom začali myslet, že tak pojďme rovnou k lidem. A vznikl obrovský tlak, aby se devitalizace používala oficiálně. Dokonce minister musel ustoupit, vytvořili se jakési protokoly a zkoušelo se to. A tak tady vidíte, no to nevidíte, ale tohle je ten podvázaný nádor. A když to zkoušel například pan profesor Antoš na Bulovce u jednoho pacienta, který podotýkám měl pořádku, imunitu, jak někdy říkali digitalizátor, že by to zkoušíte na lidi, kteří už jsou, nemají imunitu, a tak neměl všechny parametry v pořádku, tak došlo paradoxně k tomu, tady se jako ztratil ten podvázaný nádor, ale objevili se rychle další metastáze, ten pacient samozřejmě zemřel. Od té doby je ticho, poběžně zkoušeli jsme to na třech různých pracovištích. Otázka je, jestli náhodou v tu chvíli se Česká republika neocitla někde za hranou toho, co se má nebo nemá dělat. Tak bylo to pod mediálním tlakem. Dneska po devitalizaci neštěkne ani bez, ale já to připomínám, protože v některých diskuzích lidé říkají, jo, to tenkrát ti zemí zakázali na těchto metodu, protože firmy třeba chtějí vydělávat na léčbě nemocných. A teď už jsem u toho dalšího stupně, totiž postupně, kdy se dodržují všechny vědecké postupy, kdy něco má určitý předpoklad, které vitalizace možná mohla být v určité ochrany na hraně, ale já bych taky dal do toho šalatáci. A teď jsme teda u toho, co je jakoby ověřené, co by mělo být pravdivé a přesto to může být pro pacienta problém. Má to racionální základ, jo? To je to, proč to nedáváme mezi šalatány. Formálně jsou tam naplněny požadavky na nějaké vědecké ověřování, ale problém je zatajování nebo překrucování dat. Klamavá prezentace výsledků a propaganda svérázná motivace těch, kteří pak od té studii nebo od toho projektu někde hovoří, kteří ho propagují. Vlastně je to případ teďka čerstvý Tamiflu, asi jste četli do velkých spor mezi firmou, která ho vyrábí, a tím sdružením vědců Cochrane Collaboration. Odhadá. A firma je nechtěla vydat. Nakonec se nedávno vydala všechny a ti věci to spočítali a prohlásili, že to Tamiflu vlastně nemělo takový účinek, jako se očekávalo, a že dokonce naopak mělo jeho užívání spojeno s nežádoucími účinky a že diskuze si vůbec mělo to dobře jít. Ale to byl antivirotický lék, jaksi propagovaný světovou zdravotnickou organizací. To byl lék, ke kterému byly tlačeny vlády jednotlivých zemí, aby si ho nakoupili za velké peníze, aby byli připraveni na pandemii chřipky. Ano, bojíme si, možná, že to tady okamžik by bylo jako správné rozhodnutí, ale selhalo zhodnocení toho léku, protože nebyla k dispozici všechna data. A já jsem věřil různým věcem, která se stala nespochybnitelná kdysi, nebo ještě nedávno, a doporučuji tady asi znáte knížku, která se v češtině jmenuje Zkorumpovaná farmacie, B-Pharma v originále. Pan profesor Heř napsal recenzi prvního dílu, což je Bad Sciences, čili falšovaná věda v češtině. A tam najdete spousty příkladů toho, jakým zkreslením dochází a co se děje. A je to věc, ke které se musí vědecká komunita, lékařská komunita nějakým způsobem postavit a samozřejmě také farmaceutický průmysl. Když se podíváte, jak vzniká nový lék, od chvíle, kdy nějaké chemici dají k dispozici látky, které by mohly být nadějné, dají třeba 10 000, pak se zkouší laboratorně na zvířatech, na lidech, uběhne skoro 15 let a máme z těch 10 000 látek jeden nadějný lék, tak tady všude se sbírají data. A jestliže v té praktické části firmy nedají k dispozici akademické obci, odborné veřejnosti všechny data třeba o toxicitě, tak se stalo, že nějaká data zapadla a to samé se zkoušelo pak u lidí o 5 let později a málem ti zdraví dobrovolníci, kterým se začíná v klinické hodnocení, zemřeli. Protože nebylo k dispozici všechna data, jak by se s tím znovu nezačínalo. A pak to nám chybí data z těch dalších fází, přestože třeba ve třetí fázi dneska se zkouší léky u tisíců pacientů, mnoha tisíc pacientů, v několika zemích najednou, ve spoustě centrech.
ale publikují se data selektivně. Data, která hovoří pro lék, a méně ta, která hovoří proti němu. To neznamená, že teďka nemáme věřit léku, které máme, většina z nich je dobrá, musí být dobře. A když si podíváte do té knižky, spousty známých léků, které jsme věřili, prostě při zhodnocení všech dat nevychází tak dobře, jak se zdá. A to je problém vědecké části tohoto všeho, i farmacie a léčení pacientů, než šarlatánství. Firmy se tak nejen, že manipulují zdraví, ale pak se nás snaží přesvědčit, že to nejhodně potřebujeme. Tady je, tento muž zemřel, protože neužíval, že jo, tento muž neužíval ten atabrin, toto lék proti malárii, to už je strašně let, tato reklama. Ale tak toto je, čili i lékaři musí znovu uvažovat, zda neléčí někdy pacienty jenom proto, že podlehli tlaku farmaceutických firm, že nějaký zdravotní problém je větší problémem, než jsme mysleli, nebo že se musí řešit léky, ale nějak jinak. Dávám případ z České republiky, nebude to u léku, ale známe ho. A předtím ještě řeknu, že když chceme posoudit nějaký nový lék nebo terapii, tak samozřejmě musíme se ptát na účinnost, ale také bezpečnost, jestli ten účinek není koupen příliš závažnými nežádoucími účinky třeba, ale také zda se nám připlatí ho zavádět. Zda nebudeme zbytečně platit za něco drahého, abychom vylečili 4 pacienty, přitom účinek je srovnatelný s něčím, co je násobně levnější. Příklad. Protonová terapie, o té se teďka mluví, že? Tak vznikla tady protonové centrum, jako soukromý projekt v areálu fakultní nemocnice. A využívá princip léčby protonové záření, k tomu se ještě dostanu. Jeho vznik je spojen s náklady ve výši, viděl jsem různá čísla, řekněme si, okolo 4 miliard korun. To už je dost peněz a tyto peníze samozřejmě tam nikdo nedává, jako protože ho to baví nebo nemá někam vložit. Chce na tom vydělat. Pardon. A teď jsem něco značil a nevím, jak to vrátím zpátky. Tak, dobře. Tak jsem si oddech. Už jsem myslel, že tu má dopad protonové centrum. V současnosti protonové centrum má smlouvu pouze s jednou pojišťovnou, což je velmi zvláštní, proč lenská pojišťovna tu smlouvu zavřela. Možná se to jednou dovíme, zatím to nevíme. Nicméně celý příběh začal tím, že náměstek ministra zdravotnictví, pan doktor Pečenka, byl po určitý krátký čas jmenován nuceným správcem pojišťovny. Tím ho ustanovil velmi krátký. Když řekl, pojišťovna funguje špatně, uvaluji nucenou správu. Bylo to tehdy velké halo mediální. Tento pan doktor Pečenka uzavřel smlouvu, na základě které teprve dostali ti podnikatelé peníze na statu toho centra. Jo? A ta smlouva je nevýhodná pro VZP a zavazuje se, že bude platit něco, o čem ani neví, jestli to funguje. Když teď VZP se zabývala protonovou léčbou, tak ji poskytali pouze 28 pacientů. Jo, zhruba v ročním intervalu. A ti byli léčeni v Míchově. A teď. Ten základ je racionální, samozřejmě. Protonová terapie má výhody dané fyzikálními vlastnostmi, absence výstupní dávky, minimální boční rozdíl, lepší fyzikální distribuce dávky, to říkají vědci, kteří to rozumí. A ve světě vznikají protonová centra, už jich 37, v roce 2017 byly jich určitě víc, léčeno bylo už 100 000 pacientů. A 100 000 pacientů už je dost velký vzorek, že? Ale pořád zůstává otevřená otázka, jestli ta lepší distribuce těch protonů, nebo to dávkování, které umožňují protony, je skutečně spojeno s lepšími klinickými výsledky. Ta otázka zůstává otevřená. A máme k dispozici moderní techniky fotonové radioterapie, které umožňují dosažení excelentních výsledků. Již v roce 2003 odborná společnost radiační onkologie, biologie, fyziky varovala před tím, aby takové centrum vzniklo a řekla, že to je neefektivní očerpávání peněz.
z veřejného zdravotního pojištění. A je to přitom sporný přínos pro nemocné. Od té doby se něco stalo, například ve Spojených státech v loňském roce přestali zdravotní pojišťovny proplácet protonovou terapii u rakoviny prostaty. Dok Medicare redukoval platby. Na výročním zasedání té americké společnosti radiační onkologie bylo dokonce řečeno, že protonová terapie prodává naději, ale chybí tu nějaký jasný měřitelný efekt. U nás proběhly dvě studie. Jedna, takzvané HTA, což je Health Technology Assessment, což je taková jako velmi sofistikovaný způsob, jak porovnávat různé technologie mezi sebou. A v jedné vyšla protonová terapie dobře, tu se objednala to centrum. Ve druhé, kterou dělali tady uvedení autoři kolem Masarykovy univerzity z Brna, nevyšla zdaleka tak pozitivně. Oni totiž vycházeli opravdu z těch vědeckých důkazů a jejich pyramidová nahoře systematické hodnocení metaanalýzy. A dívali se, kolik studií je, jak silných a co vlastně o té protonové terapii říkají. A vyšlo jim, že ta data, která jsou v dispozici, nepodporují to, aby byla standardně využívána na léčbě pacientů s takovými těmi četnými, běžnými, bych řekl, národovými onemocněními. Uplatnění má u vzácných diagnóz, oční nádory, dětské nádory, mozku a podobně. Ale vždycky by to měl doporučit nějaký příslušný odborník z komplexního onkologického centra. A když oni se zabývali tou náhradovou efektivitou, ti lidé z Masarykovy univerzity, a došli k tomu, že ročně je potřeba této terapie v České republice 26 pacientů a že by dostalo 13 milionů. S tím to nemá nikdo žádný problém, ale ZP říká, okamžitě to budeme hradit, jenže to centrum stálo 4 miliardy. To centrum sice dneska má polovinu cizích pacientů, ale vznikají jiná centra ve světě. Ono se chtělo uživit tady, ty peníze tam přišly na základě smlouvy, která slibovala, že ty pacienti budou. Proto je tady dneska ten spor. A když se podíváte, že dneska celou radioterapii je odléčeno přes 20 000 pacientů v České republice a stojí to 1,4 miliardy, tak je přeci otázka, jestli máme 2 000 pacientů léčit protonovou terapii za miliardu korun, která má problémy vůbec s tím, zda je klinicky výhodnější nebo ne. Já to vidím jako nejbrutálnější nájezd na balík veřejného zdravotního pojištění od jeho vzniku v naší zemi. A je to nebezpečný precedens. On tady byl už v minulosti, že se vždycky nejprve koupí přístroj a pak se vytírá pojištěna, aby zaplatila výkony na něm prováděné. A všechno je dál, reklama jede dál. Sice v Americe už opustili léčbu nádoru prostaty, aspoň přinejmenším zdravotní pojišťovny, tamnější, ale u nás je to na stránkách protonového centra to hlavní na nabízené lidem. A to nemluvím o rozsáhlých článcích v různých časopisech zaplacených a podobně. Tady jenom krátce, jenom malý vhled. Prostě toto jsou příjmy našeho zdravotnictví. Toto je predikce do nějakého roku 2000, nevím ani kolik, 60 třeba. Nebude se ten balík zvětšovat, nebude víc peněz, jedině může získat ze soukromých zdrojů. Těch pojistných za zaměstnance a další příjmy ze státního rozpočtu a tak, ty budou spíše stagnovat. Stejně tak bude stárnout populace, že? Takže bude čím dál tím více starších lidí a čím dál tím méně, to je tenhle obrázek, bude vydělávat na důchody. A ve zdravotnictví platí to samé. A víme, že samozřejmě nejdražší péče je ke sklonku života. A podívejte se, jak rostou výdaje na zdravotnictví rok 2009. Toto jsou, pokud se nemýlím, ale to jsou výdaje ze zdravotního pojištění. To bylo něco málo přes 200 miliard. Dneska už jsme na 235 miliardách. A kdybych to mohl prodloužit tady, co nevidíte, tak víme v roce 90, tady třeba, to bylo 50 miliard. Myslíte si, že jsou lidé 7x zdravější? Nebo že to mělo ten efekt? Ne, ty peníze někde tady jsou. Musíme velmi pozor, jak si opatrně je dávat a nedávat ty na hloupost. Proto o tom
hovořím. V roce 2014 se dá teda na pojištění 235 miliard, to je pojišťovny, ostatní soukromé výdaje domácností 45 miliard, když tam je takový jakýsi nepoměr. A když už se dostávám k všechny léku, tak vám chci ukázat, že léky na recepci je malý díl toho celého koláče. Pak jsou nějaké léky ještě schované ve výdajích na nemocnice. Ale když se podíváte na spotřebu v posledních letech, tak je relativně stabilní, výdaje na léky jsou relativně stabilní. Takže já když teďka budu mluvit o moje téma, je racionální užívání léku, tak chci jenom říct, že v jiných oblastech zdravotnictví máme daleko větší problém. V roce 2012 lékárny zaznamenaly léky, že přeznešly léky za 66 nebo 67 miliard a zdravotní pojištění 35 miliard dali za léky. Doplatky, včetně doplatků na zdravotnické prostředky byly necelých 10 miliard. Když se podíváte na rozměr problému, toto jsou celkové výdaje zdravotnictví a vidíte, že toto jsou léky. Pořád jsou trošku vyšší, protože některý se nedaří rozklíčovat, protože jsou v rámci paušálu. A toto jsou zdravotnické prostředky. Znovu opakuji, nákup zdravotnického prostředku není ze zdravotního pojištění. To si koupí každý sám a pak se snaží urvat ty peníze za výkon na tom přístroji. A když se podíváme ještě dál, no, pardon, ještě je to něco. Jo, toto. Toto už jsou léky celkem, teda by to, co si lidi sami koupí, toto je to, co zaplatí pojišťovny, toto jsou doplatky pacientů a toto jsou doplňky stravy. Když by byly doplňky stravy, vidíte, že to není zase tak velký problém oměrově, ale je to taky v několika miliardách. A ještě jedna poznámka, ve státním soukromém to léči se zamysleli nad tím, kolik nás stojí léky, které nikdo neužije. Léky, které si někdo koupil, nebo je někdo předepsal, ale takhle skončili na různých místech. Takže do lékáren odezvali lidé za rok 2011 léky za 1 miliardu korun, za 400 milionů vyhodili do popelnic, za 150 milionů odezvali v ordinacích a 7,5 milionů stále likvidace léků, že léky se musí z té lékárny dostat do spalovny. Takže 1,5 miliardy nás stojí léky, které si někdo koupil, někdo předepsal a někdo je použil. Záleží, jak se na to číslo díváme. Za tohle číslo už lze něco pořídit, viděli jsme to u té radioterapie, ale zároveň je to jenom část 35 miliard, které platí zdravotní pojišťovny. Jenom o ochotě lidí dávat své zdraví, to jsou struktura výdajů domácností lidí, které na zdraví dáváme 3%. Na alkohol a tabák dáváme taky 3% z rozpočtu domácností. A pokud jde o podíl soukromých výdajů, tak jsme někde na konci toho celého toho představení tady. Amerika má samozřejmě nejvíc a to je úplně z jiných důvodů. Tak, jsem konečně u léků. Léky jsou vlastně látky, které jsou jedy. Jsou to jedy a záleží pouze na dávce a na úmyslu, co s námi v organizmu udělají. Na obrázku máme římského císaře, bolí ho břicho, no tak mu jeho dobrý lékař přinesl od vás z rulíku zlomocného, donesl mu ho na lžičce a dobrá manželka přinesla stejný odvar ve velké nádobě. Kdo má skutečně císaře rád, ten myslím, že ne. Vidíme i na výrazu tváře té manželky, jaké má úmysly. Tak záleží, jak se císař rozhodl, zda zemřel, což tam nebylo tak neběžné, nebo přežil a ulevil se. Je to tak, že ve farmacii v přírodě stejná matka může být lékem, dědem nebo pátkou zneužívanou, jako příklad má morfín, vynikající lék proti bolesti, ale také jed, smrt není vůbec příjemná, ale také droga, acetylmorfin či heroin vede k úplně zničení člověka, jak vidíme na této dívce. Oni staří řekové přeci nazývali lék, léčivou látku, léčivo, rostlinu, ale také jed pojmem farmakon. A z tohoto pojmu farmakon vznikl název našeho oboru farmacie. Toto hlavním proto, abychom si uvědomili, že když si vezmeme lék, tak si vezmeme jed a musíme velmi přesně vědět, co si máme dělat, aby nám posloužil ta léčbě a neotrávil nás. No, vlastně, co to ten lék je, není to ta léčivá látka, jenom nebo ta tableta, nebo v té krabičce. Lék se lékem stává tehdy, až pacient převezme z ruku lékárníka a ví, co s ním má dělat. Pokud neví, co s ním má dělat, tak je to nadále nebezpečná chemikálie. To přeskočím. Tak,
A teď celé ty jsou a celé ty nejsou, která vám tady vzdělání publiku říkat nemusím. Chci jenom podotknout, co také léky jsou. Samozřejmě imunologické přípravky, radiofarmaka, krvní deriváty, lidé to často neví, ale jsou také léky. Ale bohužel, nebo bohudík, léky jsou i homeopatika. Jo? Takže když my kritizujeme homeopatika, protože se řídí a na konci je voda bez ničeho, tak vlastně to nemůžeme prokázat účinek, nemůžeme prokázat bezpečnost, protože tam není nic, čím bychom tak pokud sdělali, tak jsou to léky. Jsou to léky, protože si to homeopatie vylobovali. Nedá se s tím nic dělat. Je to vlastně placebo. A já na přednáškách seniorům říkám, vyberte si, jestli homeopatie věříte, a když myslíte, že něco pomáhá, tak i záleží na vás, jestli věříte vědcům, že to je placebo, nebo věříte homeopatům, že za to můžete přípravit. Uvádím to jenom proto, abychom si uvědomili, že bohužel to také v té kategorii lék se vám těžko vysvětluje, když si říct lidem, ale pozor, v lékárně dostanete krabičky s tabletama a lahvičky s kapslema, v níž jsou výrobky, které se tváří jako léky a nejsou to léky. Mám teďka na mysli doplňky stravy. A lidé to kupují ve velkém. Důchodce vyskupuje v lékárně o doplatku ve výši 100 korun a pak si koupí za několik stovek korun doplněk stravy. Koupí si něco, co z pravděpodobnosti 90% vůbec nepotřebuje. Možná 100%. Protože nežijeme po válce, nežijeme v bídě a všechny důležité prvky bychom si měli vzít z potravin. Protože doplňky stravy nejsou nic jiného než potravina. Mají sloužit na to, že když si nestihneme vzít nějaké prvky, vitaminy, nějaké další látky z běžné potravy, tak si doplníme doplňky stravy. A přitom ten rozdíl mezi léčivem a doplňkem stravy jeden podstatný je v tom, že u těch léků někdo, nezávislá autorita, vezme ten přípravek a zjistí, kolik toho tam vlastně je. A dělají se to tady bezpečnostní účelostní studie. U doplňku stravy to nikdo nezjišťuje. To je jenom to, co řekne výrobce. Pak není divo. Já ještě bych chtěl dodat, že mají zakázáno o sobě říkat, že léčí, což ale taky se snaží s tím tamy předstírat. Pak není divu, že když se dělá třeba v roce 2008, to jsem na nějakém dermatologickém kongresu publikovali, když se někdo podíval na přípravky s chondroitin sulfátem, což samo o sobě je diskutabilní, jestli vůbec působí nebo ne, v doplňcích stravy, tak zjistili z 10 analyzovaných doplňků stravy, že ten deklarovaný obsah výrobcem byl pouze ve 3 z 10 výrobců. A u jednoho bylo nalezeno 140%, u jiného 10%, dalšího 0,4% deklarovaného obsahu. Tady je vidět, že tam záruka není žádná. A také dělá třeba, protože je to upravená, kontroluje to ta státní zemědělská inspekce, tak jenom méně účinných látek obsahuje 32% všech kontrolovaných doplňků stravy. A ty doplňky stravy sami o sobě nejsou tak zvlášť nebezpečné, když si dáte nějaké multi, extra bomba, vitaminové přípravky, tak to, co vám nejvíc hrozí, je asi, že budete mít nejdražší moč široko daleko, že naše tělo je chytré a většinou to vyčunáte všechno. Nicméně, oni jsou to nějaké látky, čili oni mohou třeba ovlivňovat působení léku, které lidé užívají. Čili mít nějaké interakce. No tady vidíte, že česnek, upalka, ženštěn, kozlíka, lékořice, třezalka, greflu a tak dále, že vlastně tyto přírodniny vykazují různé interakce s léky, u kterých to není žádná legrace. Když mám nějaký warfarin, antikoagulancium, nebo když mám nějaký antiepileptikum, nakonec i ty antihypertenziva, že? Taky to není žádná, u třezalky antidepresiva. Jo? Čili tohle běžně najdete, publikováme na internetu, mají nějaké interakce. Proto je třeba vážit, co si člověk ke svým lékům kupuje. Odborníci spočítali tým doktora Sukopana Sifofarmu, když mám víc a víc léků, jaká je pravděpodobnost vzniku nějakých interakcí, takže do 5 léků 4%, na 6 až 10 léků 7% a tak dále. A když má někdo na 15 léků, tak už ta pravděpodobnost je hodně vysoká. Dívali byste se, kolik lidí má. Hodně léků a zbytečně. To se ještě vrátí.
Ještě mohla odpočka před takovým problémem, když jsme mluvili o nemécích a o špatně evidované účinnosti léku, tak to mám ještě nový fenomén, a to jsou padělky léku. Podívejte se, takhle vypadá výroba normálního léku, teda to konkrétně Masarykův onkologický ústav, příprava cytostatik, jaksi dokončení toho cytostatika pro konkrétního pacienta. Ale kdybych vám ukázal záběry z nějaké výroby hromadně vyráběných léků, tak byste viděli stejnou čistotu, je to trošku jako někde v kosmické raketě, prostě má to svůj řád, podmínky, za kterých se vyrábí léky, jsou velice přísné. A takto se taky vyrábí léky. Upadila ten, to jsou záběry Amerického úřadu pro kontrolu léčiv, FDA. No jo, a když pak máte dvě krabičky, tak toto je pravý lék a toto je padělek. Jak to poznáte? No, možná ne. Takže v České republice je dobré opravdu kupovat léky v lékárně, protože tam padělky nejsou. A dávat si pozor na léky, které jsou nabízeny přes internet. Když někdo nabízí přes internet lék a předpis, tak je to podvodník, protože to zakázáno. Takže Viagra, nějaká antidepresiva, jako půjde přes internet. A i ty nabídky léku, které jsou bez lékařského předpisu, takže mi vaše podívejte se, kdo je nabízí. Měl by to být nějak svázaná s kamerou lékárny, ale jste měli si to, že to je v pořádku. Teď ještě bych se chtěl zastavit u genetických léků. Asi tušíte, že genetické léky jsou jakési kopie těch originálních. Originální jsou ty, jejíž na trhu dodáváte, kdo zaplatil celý ten vývoj nového léku. No a genetické jsou tak kopie, ale nejsou to obyčejné kopie, my říkáme, že to je ekvivalent originálu, že jsou to totiž léky, které musí splňovat určité parametry. Jo? Takže když si domů, že třeba originálním lékem je aspirin od Bayer, tak kopií bude třeba nějaký český acylpirin. Tak aby ten acylpirin byl generikem k tomu aspirinu, tak musí mít stejnou účel látku, tu kyselina acetylsalicylová, ve stejné množství, třeba 200 mg, a ve stejné lékové formě, cestě podání, třeba tablety, které se užijou orálně, čili ústy. A také zpatrování zkouška, bioekvivalence, čili jestli ta tabletka toho generika se chová v organismu podobně jako ta tabletka originálního léku. Uvádím to proto, že je možné v lékárně, pokud pacient souhlasí, zaměnit předepsaný lék za levnější generikum. Říká se to také generická substituce, záměna. Lékaři předepisují totiž na předpis značky, konkrétní značky nějakého konkrétního výrobce. Ale u velké části nemocí, u většiny nemocí, je jedno, kdo tam strčí tu účinnou látku, dá je do nějaké lékové formy a tak dále, protože ten výsledek pro pacienta musí být stejný. Čili je možné udělat tuto záměnu a lékaři často neinformují pacienty, že můžou mít levnější lék, který poskytuje stejnou službu, nebo lék dokonce bez doplatku. Existuje ještě něco, čemu se říká genetická preskripce. To znamená, že lékař nepíše na recept název léku, obchodní název léku, ale název účinné látky. A lékárně pak vybere konkrétní lék. U nás genetická preskripce byla zavedena v minulém roce nějak o prázdninách. Dokonce buď omylem, nebo někdo si to ani nevšiml, tak se všichni divili, že tam je. Ale je dobrovolná. Ještě nikdo nezapěťal jediný recept, kde by lékař napsal účinnou látku, nikoli název obchodní. Protože samozřejmě okamžitě, kdy začne zaúčené látky, přestává být zajímavý pro farmaceutické firmy. A v některých zemích je to povinné. Generická preskripce, například Slovensko. Zkušenosti jsou s tím takové různé, protože to je trošku na dlouhé povídání. To už jsem říkal. Samozřejmě jsem si vědom, že genetická substituce není možná vždy, a jsou určité vlastnosti těch léčivé látky, lékové formy, ale postav pacienta, kdy není možné udělat tu záměru, nebo není možné udělat bez nějakého rozmyslu, zvážení a opatrně. No. Tak určitě tam budou nějaké právě ty léky, nařízení krve a hodně se dotýká třeba epilepsie a antiepileptických léků. Máme to všichni jeden nový fenomén. A opět se vracíme k iracionalitě a k tomu, proč lidé se rozhodují, jak se rozhodují.
když nám vznikají lékárnické řetězce, tak tam ta lékárnická činnost, která je se zdravotnickou činností a zdravotnickým povoláním, dostává více takové obchodní kontury. Oni se tomu brání, říkají, že ne, já bych jim rád věřil, ale přeci jenom k zamišlení stojí to, že se snaží ovlivnit výběr toho pacienta z obchodních důvodů. Oni budou říkat, že ne, že ze zdravotních. Nicméně bylo publikováno, že třeba 66% zákazníků těch lékárnických řetězců změnil názor a odnesl si jiný lék, než pro který si šlo. A já nechávám jakoby otevřenou otázku, zda je to dobře a správně a v souladu s tím, že si ten člověk nám přišel pro něco, co mu bude fungovat na jeho zdraví. Určitě ale vím, a byl jsem na takových přednáškách, že už i lékárníci v rámci řetězců se učí o tom, co to je cross-selling nebo upselling. Jsou to hezké marketingové pojmy, které znamenají, že si ten zákazník by měl odnést ještě něco navíc té lékárny, nebo si koupit něco jiného, lepšího, dražšího. V bezpečnosti léku máme určité sledování nežádoucích účinků, čili to máme standardně jako v jiných zemích. Otázka je, do jaké míry to hlášení funguje, do jaké míry se hlásí nežádoucí účinky, nebo nežádoucí účinky nenadále, zvlášť závažné. Každý lékař, lékárník, distributor, výrobce je povinen hlásit vždycky nežádoucí účinku léku. A ty jsou sbírány do databáze, sám jsem dokonce léčit, sdíleny s Evropou, s Světovou zdravotnickou organizací, takže se dá říct, že to je sledované dobře. Ale předpokládá se, že je tam sám odhlášenost, že ne všechny nežádoucí účinky jsou hlášeny. Jo a samozřejmě, když se objeví problém, tak lék může být stažen z trhu. A každý lékárník začíná svůj den tím, že se podívá do počítače, jestli tam je nějaké hlášení, že nějaký lék má být stažen z trhu. To sledování bezpečnosti léku bych přirovnal k zajišťování bezpečnosti letecké dopravy. To jsou to systémy, které se učí ze svých chyb. Jo? Tak si vemte, že když se projeví nějaký nežádoucí závažný účinek, vznikne doporučení Státního ústavu pro kontrolu léčiv, potom vydá příslušná opatření, stáhne lék z trhu nebo změní předpisy. Když se v letadle dojde k nějakému incidentu, jako incident o něj označí letecké dopravy jako událost, který naštěstí my pasažéři ani nevíme, ale ten incident se pak hlásí na ten úřad pro civilní letectví. Když ten incident přeroste v nehodu, což tady je ten závažný nežádoucí účinek, tak v nehodu, no tak potom se to dokonce vyšetřuje, mají na to nezávislí vyšetřovatelé a opět se učí ze svých chyb. Můžou to letadlo někam jaksi zakázat vzhled, můžou změnit nějaké podmínky a tak dále, tak dále. Jaký je ten rozdíl mezi těmito dvěma obory, které oba se vyznačují vysokým zajištěním bezpečnosti? Ano, tady v letadle máme profesionály, pilota, letušku, kapitána. A výhoda je, že když jsme jako pasažéři, že nikdy nejsme v tom letadle sami, kromě situací, kdy dojde k nějakému indispozici kapitánu nebo třeba zastřelit nějaký terorista, pak se musíme umout letadlo bezpečného do vesmíru na Zemi. To známe z těch filmů. Ale s lékem máme sice profíky, lékaře, lékárníka, cestu, ale ten lék si odneseme domů. Pacient je s ním sám. Tak se nemůžeme divit, že dva světě lidí neužívá se léky správně. To určitě platí i mezi vámi. A je vás prost, takže dost vás to neužívá se léky správně. Ale ono nakonec u leteckých incidentů je 70% způsobeno lidskou chybou. Jak velký problém je bezpečnost léku? My nemáme na všechno česká data, ale udělali odborníci u nás přepočet podle dat z Velké Británie. Takže když to přepočteme, tak ročně u nás musí být hospitalizováno, čili umístěno do nemocnice 40 000 lidí kvůli nežádoucím účinkům léku. Ročně u nás zemře 890 lidí kvůli nežádoucím účinkům léku. To je porovnatelné s dopravními nehodami. A podívejte se, kolik máme různých návodů, jak se máme chovat na silnici, jako chodci, řidiči a podobně, a jak málo toho víme o správném užívání léku. Přitom většině případů musí předejít. Jak to se toho ještě dotknu? To publikoval pan doktor Dvořáček, klinické farmakologie, aby byl úplný a nebral si to vymyslel někdo jiný.
Hippokrates varoval lékaře před chybami pacientů. Říkal, myslíme na chyby pacientů, které nutí dokonce lhát vám o tom, jak užívají svůj lék. Klasický příklad je starší člověk užívá lék, který mu nedělá dobře. No, tak ten lék neužije a hodí ho spáchne na toaletu. Přijde ke svému lékaři a bojí se mu to říct. A pan doktor se dá, tak co o tobě lék, jak no, jo, dobrý, tak to předepíše zlo a on ho zlo a spáchne do toalety. Ten běžný lék a zbytečně se tím nevyhazují peníze. Jak už jsem řekl, dva světě pacientů užívají své léky, neužívají své léky, dva světě pacientů. Jak? No, vynechají si dávku, užijí lék ve špatné indikaci, změní si dávku, frekvenci, užijí nepředepsaný lék a tak dále. Předčasně končí terapii, například i antibiotickou. Proč chybují pacienti? No, jednak někdy ta léčba trvá už jen dlouho a je dokázáno, že klesá compliance po třech letech, či ochota dodržovat pokyny lékaře. Tak je základní onemocnění, když mám onemocnění, které má mě nebolí, třeba vysoký krevní tlak, tak beru léky víc halopata, než když něco bolí. Frekvence dávkování je dokázáno, že když něco užívám jednou denně, beru to poctivě než třikrát denně. Já to bych mohl pokračovat. Já bych se dostal u toho, co je červeně, bolí paragmazie, nadměrné užívání mnoha léků na jednou, nadměrné předepisování mnoha léků na jednou, zahlcení nesrozumitelnými pokyny a také nedůvěra k lékaři. Úplně jednoduše řečeno, když má někdo velký pytel léku, ani neví k čemu, a lékař s tím ani nemluví a mu nevěří, tak zcela jistě užívá špatně a ke škodě svého zdraví. Jaké jsou příčiny non-compliance, čili toho, že nedodržujeme pokyny, které nám dá lékař? No, řekli by se, že takovým projevem je, že se tam uměl užít ten lék, ale to je malé procento, 5,7. Nejčastěji je nerozumí návodu na to užít. A nerozumí proto, že nikdo s ním o tom léku nehovořil. Ale kdybych doplnil Hippokrata, tak bych řekl, že je třeba myslet i na chyby lékařů, a ne na chyby, který dělá ten jeden lékař, a který dělají další a další lékaři. Chybná prescripce někde žádné ve světě, v Británii například publikovali, že až 60% starších nemocných dělali lékaři chyby, že tam byly nějaké bezoprávněné indikace, že tam bylo užití léku, který nebyl účinný už, nebo se ukázalo, že není účinný, že jsou tam dokonce lékové indikace, to znamená dva různé léky, různý hraček obsahují to samé. U nás to publikovala paní profesorka Tobinková, tvrdí, že u nás je to samé. Dokonce se udělala jedna zajímavá analýza. Ve všeobecné zdravotní pojišťovně se zpětně podívali na předepisování léku a položili si otázku, umí lékaři předepisovat více léku dohromady? Umí je předepisovat bezpečně, aby tam nevznikly nějaké interakce, které by si mohly na té škále označit až tím nejvyšším stupněm, že jsou závažné a pro zdraví nebezpečné? A zpětně se podívali na preskripci u 8 milionů léků a milionů pacientů. A vyšlo jim, že až 60, více než 60% lékařů předepisuje občas někdy léky na ten nejvyšším stupni velmi závažné interakce, která může poškodit zdraví. Zjistili, že to není jen tak, že si pacient oběhne víc lékařů, který o sobě neví, ale že to často předepisuje stejný lékař nebo stejné pracoviště. A záměr těch autorů je to neznalost. Prostě neznalost lékařů o správné farmakoterapii, o vlastnostech léku. Ukázali se tam některé extrémy, vemte si pacienta, který užil, nebo respektive měl předepsáno v jeden den 23 různých léků. Kde je to přešlo, nevím, jak to dopadá. 103 různých léků za jeden rok, nebo každý čtvrtý den recept, nebo někdo měl 900 balení léků. Tak to jsou extrémy a jistě nesvědčí o racionální farmakoterapii. Když se podíváme na nějaká data při zemi, kolik v průměru užívá léku český senior, protože to nám ukazovalo se tam tu křivku, že nejdražší je zdravotní péče se stoupajícím věkem, kolik užívá léku najednou český senior. Tak ty starší studie novější nemáme, říkají, že to je 4 až 6 léků najednou, ale k tomu si přikoupí 1 až 2 přípravky v lékárně.
Všichni dostali až 8 léků na jedno. Nebo nějaký přípravku, ale jak se ukázalo, do druhé strany mohou se vzájemně ovlivňovat, takže bereme jako taky úderu jednotku 8 na jedno. U starších na 65 let přicházíte až 9 léků na jedno. Když je někdo v nemocnici, má jich 5 až 8, ale řekněme, že tam je pod kontrolou, takže řešíme ty seniory, kteří jsou doma. No co se stane, už jsem to naznačoval, když se potkají dvě látky v organismu, spolu něco mohou mít a nemusí, tři určitě už spolu něco mají, a tak každá další látka je problém. Říká se, že kritickou hranici je 5 léků na jedno. Dokonce lékaři, kteří léčí srdeční selhání, mají takový slogan, že kdo předepisuje na srdeční selhání více než 5 léků na jedno, sám selhal, lékař selhal. Prostě 5 léků je ta hranice, nad kterou by se každý zamyslel. Já si seznam svých léků a zjistil, jestli tam nemá duplicity, jestli nějaký lékař zamyslel a tak dále. Ne on sám. Konzultace se s tím lékařem, případně lékárníkem. A vždycky na konci máme konzultace s tím lékařem. Proč lékaři chybují? Takže mají své preskripční zvyklosti, stereotypně sledují závěry studií. A teď jsem vám říkal, a tato kniha z produkovaná farmacie, to říká, že některé studie sami už jsou zkrašlené. Čili to by v těch revizi velikou na celosvětové úrovni, to, které léky vlastně fungují, které ne. Ale i u těch, které lékaři používají, tak používají leta letos nějakou svou oblíbenou baterii léku a nesledují ty nejnovější poznatky. Ale samozřejmě to hraje i roli pasivní přístup pacientů a přeceňování, nerealistické přeceňování farmakoterapie na obou stranách. To tam nechám, abych to zrychlil. Takže já vždycky doporučuji pacientům, seniorům, pro které dělám vesely, aby před dveřmi zanechali předsudky, že nesmí obtěžovat lékaře a že se nesmí ptát jako hlupáci. A oni totiž, nebo my žijeme v zajetí starých dobrých českých filmů, toto je Sečková středisková, pan doktor Hrušinský, pošle pacienta podívat se do krematoria, tak to vypadá. Ale přitom ten pacient z rádio spolu má papírek a píše si na něj, co se chtěl zeptat. A já si například myslím, že správně, aby se pacient si to třeba raději napsal, že často se mě nepamatuje, jak se jmenuje, když přijde do ordinace. A v té ordinaci by se měl zeptat na ty nežádoucí účinky, samozřejmě, co ten lék přinese dobrého, ale i špatného, na co přesně má jednotlivé léky, že byly další léky a přípravky, zase nemohou vzájemně nějak ovlivňovat, zda mu předepisuje pan doktor nejlevnější alternativu a pokud ne, tak proč. A co jiného může udělat ten člověk pro své zdraví, kromě užívání léků, že opravdu nemá smysl si vzít statin, hypolipidemiku, na snížení tuku, lék, a zajít z toho pěkně pečenou kachnou, všechny tušnou. A co už český pacient vůbec neudělá, že by se zeptal, jaká jediná příčina, pane doktore, mého stavu přichází v úvahu, než takové, které jste se připravil. Český pacient nejraději řekne, pane doktore, řekněte mi, co mi je, co mám dělat, snaží se vzít z ordinace. Samozřejmě se můžou pacienti ptát i na něco o lékárně, ale to bych tím tady nezdržoval, sám bych jenom připomněl ten bod, s čím se nesmí ale kombinovat, protože skutečně lékárníci to ví o lécích víc než lékaři. A blížím se k závěru, snažím se ve spolupráci s vámi ústavem pro kontrolu léčiv šířit myšlenku lékové gramotnosti. Jako máme finanční gramotnost, počítačovou gramotnost, jako vy konec konců usilujete o takovou obecnou gramotnost populace, aby nevěřila bludu, tak i u léku. My jsme mohli docílit toho, že laici léky docení, že ani nepřecení, ani nepocení. O tom přeceňování jsem to mluvil, to jsou ti důchodci, kteří mají zbytečně mnoho léku na jedno. A moderní medicína, ono se tak zhledně říká, by přeci neměla se starat jenom o přidávání let k životu a také životu klientů. Nejde o to, aby český senior se ráno si nasypal úplnou hrst léku a celý den prožil s francouzou a byl nepřítomen. Musí nějak žít. A když se udělá léková revize, když se přehodnotí, co všechno užívá, včetně toho, co si sám kupuje, ušetří kapsu a ušetří zdraví.
Každý let, který je nejpěknější, když se vyhodí toho člověka, úplně oživí, přestane být letargický. Nebo přestane bolet příklad, protože je léky proti bolesti, které mu způsobují velké bolesti, třeba žaludku, tak na to bude ještě další lék. Místo, aby mu lékař předepsal, já vím, drahou, ale nápas proti bolesti, že? Nebo šítek, tím se opěšel od žaludek, a když máme jeden lék jiný, zase minus. Lék měl umět odlišit lék od jiného zboží, měl by umět hovořit a nebát se hovořit s tím lékařem, lékárníkem, měl by umět vyhodnotit různé situace na sebe spolupraci s lékařem, rozumět aspoň základním pojmům a nevěřit na zázraky. Jediné zázraky, na které skutečně má smysl věřit, jsou zázraky Boží. Když to převedu do takového hlavního cíle, tak cílem šíření lékové gramotnosti je zvýšit bezpečnost léků prostřednictvím zapojení pacientů do odpovědnosti za jejich užívání. A odborně to chce jedno, aby měli pacienti nezávislé a srozumitelné informace. 99% informací, které mají lidé, jsou informace někým zaplacené. Z časopisu, já nevím odkud. Už ani někde problém vystupovat, kde to začalo. Aby spolupracovali pacientské seniorské organizace, knihovny, časopisy, aby se přistoupilo k tomu, o čem se tohle tam mluví, racionální farmakoterapie. On se ví, jak se to má dělat, jak se mají lékaři přijmět k tomu, aby racionálně předepisovali, ale neděje se, to není na to zájem. Stopnout tu až šílenou polyfarmazii, to nadměrné užívání mnoha léků najednou. Koordinovat farmakoterapii. Každý pacient by měl mít jednoho lékaře, který ví o všech jeho lécích. A když si neví rady, co který lék s tím dalším může dělat, tak se zeptá lékárníka nebo klinického farmaceuta. Měl by se přijít od toho dirigování, co ten pacient má dělat, který to často nerozumí, to je spolupráce. A můžou v tom pomoct i lékárníci pomocí, že se říká farmaceutická péče, že skutečně péčuje o toho pacienta, že to není jenom takhle rychlo přestávám vydané léky. A racionalita je v tom samoléčení. Ale to je otázka na dlouhou trať, je to úplně stejná otázka, jako je vůbec přístup lidí k nevědeckým iracionálním informacím a bludům. Sám co na tomto léčení garantuje informace na webových stránkách o lécích CZ, jsou skutečně nezávislé na firmách, garantované státem, najdete si tam informace o jednotlivých lécích. Informace o lécích, které jsou padělané nebo nelegálně nějak přivezené, najdete na stránkách nebezpečné léky CZ, také garantované státní ústav pro kontrolu léčiv. Konečně vydali jsme knížku, já jsem ji napsal, státní ústav pro kontrolu léčiv vydal, kterou právě dostáváme na desinách, je v dispozici v veřejných knihovnách, kde se přibějí léků a je tam právě o lécích napsáno, taky jednu ukázku. A tato knížka je v elektronické verzi, je na verzi pro nevydomené jako nahrávka a všechny tyto verze jsou zdarma. Má to prostě šířit povědomí o lécích mezi lajky. A jinak já si dovolím zneužít situaci, já jsem každý jednu knížku, kde peníze pravda o kauze Diagonal, ale to si nemusím koupit někde v nějakém knihkupectví. Takže by vás to zajímalo, jak to skutečně bylo 20 let dějin českého zdravotnictví. No a to poslední, co tu mám, je nějaká rada na závěr. Tak jsem našel jednu radu, která je v Ebersově papíru. To je takový starý dokument, který se přednáší na tom, že obsahuje 800 návodů na výrobu léku. Tak já vám jeden lék poradím. Poznamenejte si přípravy proti smrti. Stačí polovina cibule a pěna sklima. Je to prý rozkušený přípravek proti smrti. Bohužel zatím jsem ho nezkoušel, nemohu potvrdit za účinku. Děkuji vám za pozornost. Budeme asi diskutovat bez mikrofonu, ale já myslím, že to zvládne. Pan magister má silný hlas, já taky, jo, čili já mu pomůžu takhle se koukat, třeba kdo se hlásí. Vidím, že se hlásí pan kolega Jelínek.
takže můžeme s ním začít třeba. Zdálo se mi, že většina těch problémů s tím nadužíváním léku nebo s těma kontraindikacema by se určitě dala vyřešit nějakým centrálním registrem, kde by každý věděl, kdo co bere. Dočkáme se vůbec někdy něčeho takového? Ještě to začíš. Tak to pak to klidně vypněte, že bude třeba. Ano, já si myslím, že ano. Že elektronizace zdravotnictví je odpovědí na tyto problémy částečnou. My nemůžeme úplně sejmout odpovědnost lékaře, dialog s pacientem a tak tam začínají ty problémy. Ale ta kontrola ze strany zdravotních pojišťoven prostřednictvím té elektronizace a vlastně by to pacienta by byla úplně nejlepší. Problém je ten, že se zdravotniční profesionálové strašně brání té elektronizaci pod různými zástupnými důvody. Ale už dneska existuje centrální registr, existují elektronické recepty a já si myslím, že to je jenom otázka času, kdy to bude zcela běžnou věcí, jako v bankách jinde. Je pravda, že ten sektor zdravotnický je velice silný v tom, jak umí klást překážky a odpor novým změnám. Jo? Ale tohle to nepřekoná a ta elektronizace taky je určitě. Ale já si myslím, že to je jedna z důležitých věcí, která může pomoci. Přesně jak se to říká. No, já se taky zeptám, v lékárně Max, mě slíbili, když k ním budu chodit, že tohle budou zkoumat, jestli se mi ty léky neperou, protože já jim beru najednou 12, tak to je už taky dost, že jo? Prosím, pane docente, trošku normu a měl byste to pravidelně. Říká se, ve Velké Británii je povinnost u pacientů, které mají více než 5 léků, přehodnocovat co půl roku celý ten seznam. Já vím, ale kdo to přehodnotí, já to nepřehodnotím. No váš lékař se spolu vrátí s lékárníkem. Měl byste mít jedno chvíli. Hlásám ideál. Já si to jen k srdci, tohle ale pokud jde, ale ty u toho Maxe mě to nedělá, ty chodím tam a nic mě to nedělá. Ne, no, to je v nich ošklivý, já si myslím, že tuto službu by měli poskytovat všichni lékárnice. Proč jenom Maxe, by to měl nějaká výhoda víc? Ano, tak pan profesor Navara. Já bych jednak řekl, jak to vypadá v praxi, ten váš ideál. Je to příběh teda ze Slovenska, pacientka, seniorka, brala 23 různých léků od různých specialistů. Všichni souhlasili, že je to moc a že je potřeba to zmírnit. A každý za sebe řekl, ale to, co předepisuji já, z toho se nedá nic škrtnout. Tak ať uberou ti ostatní. Rodina prostě proti tomu bojovala, byla bezbraná, protože každý si za tím svým stál a neustoupil. A já se chtěl zeptat, prosím vás, vy jste tady mluvil o tom, z čeho jsou placeny ty léky. Řekl jste zdravotní pojištění, doplatky pacientů, dávalo to dohromady asi 2/3. Já se ptám, kdo zaplatil tu zbývající třetinu, tak odvoka z těch... Pak jsou léky, když si lidi koupují sami. Jo. Ono totiž pořád stoupají výdaje na léky, ale v poslední době ty výdaje zdravotních pojišťoven jakoby stagnují, čili lidé si čím dál tím víc platí ze své kapsy, ale chybí tam pořádné analýzy, které by řekly, co v tom přesně je. Jo. I ty doplatky jsou tak nějak jako stabilní, ale lidé, jestli si kupují více dražších léků nebo tak, tato data třeba sbírají firmy, které se pak živí tím, že prodávají farmaceutické firmy. Jo. A vracím se k tomu, to, co je fakt výzva před českým zdravotnictvím, s evropským, ale jakým je, aby co nejvíc dat bylo veřejných, aby to všichni věděli, jak to vlastně je. O účinnosti, bezpečnosti, ale i ty ekonomická data. Jo. To by nám měl určitou budoucnost, ale pak bude třeba mě taky někdo interpretovat, a to je výzva pro akademickou obec. Já si myslím, že by bylo třeba, aby se vyvážilo ta informace ze strany firem, tak jinak to máme státní zdravotnou léčit jistě, ale přeci akademická obec, lékařské fakulty, třeba četl jsem právě v té knižce Bed Pharma, že tím lídrem v Americe těch změn k racionalitě medicíny jsou studenti medicíny.
To by třeba bezvadné, takové na něj plné, nevím, jak to vypadá u nás, ale bylo by fajn, kdyby naši medici se toho chytili. Tak. Můžu se, pane magistře, zeptat, co se ve skutečnosti skrývá za problémem IZIPu? No, víte co, já se přiznám, já nevím, protože myšlenka IZIPu jako by špatná není, že jo? IZIP, elektronická knižka, mluvili jsme tam s kolegou, nějaká elektronizace má smysl, ale co přesně bylo zatím a kdo kde si, já to fakt nevím, ať to zní neuvěřitelně. Když my jsme přišli na ministerstvo, kde jsem byl od roku 2006 do 2009, tak to už byla rozjetná věc. A já to rád si pamatuju, že ministra to poměrně dost otravoval, protože on jako sám nevěděl, co to je, jak se to řeší. A řešil se to na úrovni VZP. Myšlenka je to dobrá. Co se kolem toho dělo, opravdu já nevím, protože jsem to nevěděl a nevím, co je, protože jsem opatrný učitel, co se všechno říká v médiích. To bych bral s jistou rezervou. Ale že to pořádku není, svědčí o tom, kde to dopadlo. Ale spíš než myšlenka, se to ekonomicky nějak někde zadrhlo někam. Nevím, omlouvám se, toto nemohu odpovědět. Ano, teď bych dal slovo pánovi, který je schovaný. Já bych měl jednu prosbu na vás, jestli byste, protože jste byl na ministerstvu zdravotnictví docela vysoce postavený, jestli byste k tomu zaujal nějaký postoj. Každý rok nejméně jednou se odehraje v rozhlase diskuse, kde se hodně mluví o alternativní medicíně a její prosazení ve společnosti. A s tím, že se rozcházejí tak, že je na dobré cestě, že budou třeba homeopatické léky placené z veřejného pojištění, že to budou pojišťovny platit. Já jsem velký odpůrce toho a já bych teda trval na to, že se to rozdělí a tím budeme mít dvojí zdravotnictví. Jedno, které bude alternativní a jedno, které bude to staré s tou alopatickou medicínou, to si budeme platit my. Tím pádem nebude dost prostředků na solidaritu. Nehrozí tohleto. Já vám dám ještě jeden příklad, který je teď aktuální, kdy přišel ředitel veřejnoprávního rozhlasu na vládu s návrhem, skoro s požadavkem, že bude placený rozhlas tak, že každý, kdo užívá elektřinu, zároveň bude platit rozhlas. A k tomu ještě podotknul, že to tež chystá televize. No já jsem zase strašně proti tomu. Ale oni vystupují tak jako, že už je to na dobré cestě, že už to mají připravený. A u toho zdravotnictví, kde je to ještě v daleko větších finančních objemech, to je děs úplně. Myslím si, že čistě prakticky teď v roce 2014 nic takového nehrozí. Oni celkem homeopatí mají zavedený ten svůj způsob, lidi platí, protože tím, že ten zbytek tak solidární, že ty ověřené léky dostanou tak na podnose a za tak výhodných podmínek, tak mají množství z nich dost peněz pořizovat si tu alternativu. Takže není tu dnes přímý tlak na pojišťovny třeba od homeopatů. Aspoň já o nich nevím, a když jsem na ministerstvu, je zaznamenal se mnoho. Spíš to, co se říkalo třeba o protonovém centru nebo o lécích, která nemají dobrá data, tady je ten tlak a tady se musí dávat pozor. No? A kdyby se racionálně předepisovalo, kdyby odborné společnosti více se bránily tlaku firem a nedávaly tam léky, které mají pochybná data, tak by se s tím taky dalo hodně ušetřit. Ale nejvíc v českém zdravotnictví peněz jde do špatné struktury. Do toho, že žijeme oddělení, která má špatné výsledky, nikdo to neví, pojišťovny to vědí. Kdyby pacienti věděli, jak se kde léčí, tak opravdu věděli, že třeba nějaké tamhle malé oddělení má tolik a tolik operací. Jo? Ale pojišťovny nemají od politiků zelenou, nemají tu sílu, aby tu strukturu změnili. A kdyby změnili, tak náhle nemáme nedostatek lékařů, ale nadbytek. A museli by se pohybovat a ucházet o práci. Bylo by to tak vidím já největší problém. Nebojím se teď těch homeopatů, protože to je fakt zajímavý fenomén, ta ochota lidí, neochota, i drobné částky za to, co je prokázané, vyzkoušené, dávat, ať už léky, nebo hospitalizační poplatky, nebo jsme to již na to si zvykli vlastně, ale vedle toho nemají problém
vzít své úspory a vzít své peníze a zaplatit alternativního ledacos. Vždyť i ta terapie, která dostala alternativní balmany, to je strašně moc peněz, 9 000 korun. 1300 pacientů si to platilo ze svýho. A je to neuvěřitelné. A jestli ještě někde ten problém, tak to je v pánech některých pánech profesorů, nebo i lékaři, to není možné. Tohle s pacientama dělat. Zneužít tu obrovskou autoritu, kterou pořád v české veřejnosti lékař, no tam ten profesor má, a inkasovat toho pacienta za něco, co nemá prokázaný účinek, co tam je nějaký stroj, tam sluchátka, takhle na čeho, se zkrát tam něco kůplově čudíkama zatočí a oni jsou líbě 9 000, je to říká strašné. Tak, prosím. Já jsem se chtěl jenom přemluvit, aby lékaři se nebáli seniorů v tom smyslu, že toho seniora je potřeba jednou za rok vidět. A aby se nestávalo to, že paní, která si odjede na dovolenou na 2 měsíce do Uherského Brodu, zjistí, že jí došly léky, tak zavolá synovi do Prahy, aby ty léky vyzvedl a přivezl. Takže už se neordinuje jenom po telefonu, ale taky po internetu tímto způsobem. Ano. Mě by to nevadilo, kdyby šlo o to, že si zapomněl léky nebo jednou za měsíc, ale to, co říkáte, naprostá pravda. Jednou v té Anglii doporučuju třeba v ústavech pro seniory dvakrát ročně přehodnotit ty léky. A vidět toho pacienta, mluvit s ním, jo? Nejenom jako, že mu to bez interesa vydá sestřička, že? Tak prostě souhlasím. Tam je totiž ten zdroj, který svádí k tomu, že když to jde, tak toho může jít víc. Jednak ten pacient, který vidíte reportáže, tak toho může zneužít a říct si, aha, tak já si nechám tady ty krabičky předepsat 4 a 1 zkusím prodat po internetu. A ten pan doktor si řekne, ten senior je snad slušný člověk, on mi snad nebude kontrolovat, že jsem ho dvakrát poslal na odběr a jednou na internu a takhle se množí výkony, které nebyly provedeny, si myslím teda. Pan profesor Dala Rád ještě jednou se hlásí. Já se chtěl zeptat, na koho je cílená ta reklama na to protonové centrum, protože těch potenciálních uživatelů jejich péče je asi méně než u značky Ferrari. A ještě to na sobě nepoznají, na rozdíl od těch milovníků Ferrari. Takže jako mi přijde zcela scestné dělat veřejnou reklamu na něco, co patří do zákona. Oni moc dobře vědí, proč to dělají. Oni chtějí zvýšit tlak přes veřejnost na to, aby pojišťovny ministerstvo ustoupili a hradilo se to s pojištění. A těch pacientů, těch nemusí být zase tak málo, oni potřebují 2 000, jo? Až tam na nějakých, kolik to stálo, teď nechci se dovolit při čísel, že ty a vynásobíte to, tak se ty miliardy pak vrátí, jo? 2 000 není za stolik, když to poskládáte z různých druhů národového onemocnění, tak je dáte dohromady. A jim nejde o nic jiného, než získat veřejné mínění na svou stranu a pak novináře. A naši politici, ty se při první otázce novinářů prostě se sypou a začnou dělat, co chce veřejné mínění. To je ten cíl. A 2 000 pacientů jim stačí. O to tady jde. A když pak investuje zdravotní pojišťovny, která řekne, podívejte, my jsme ochotni zaplatit 26 pacientů, tak to je pak velký boj. Protože tam už je opravdu o velký peníze. Kolik to je, jestli nekecám, 500 000 nebo něco takového, za jedno. Já se vám velice omlouvám, že vypnu mikrofony, ale moje manželka má dneska narozeniny a mě nevěděla. Takže já bych to nestihnul. Takže nerozcházejte se, můžete se ptát akorát, že nebude mikrofon. A prosil bych hodně křičet, tak paní Slečna Příplatová. Já bych děkuji za nádhernou přednášku, takovou jsem nezažila velmi dlouho, perfektně podanou, ale chtěla bych se zeptat, jak si myslíte, že bychom třeba měli šířit mezi ty seniory vůbec to povědomí, že by měli říct třeba svýmu praktickému doktorovi o tom, že mají tamhle předepsaný lék od ortopeda, tamhle zase od někoho jiného, aby si to sami dokázali trošku jakoby pohlídat, protože oni nevědí, že jsou tam nějaké interakce, nepamatují si názvy těch léků, když jdou k nějakému druhému doktorovi. A vím, že třeba babička, která je 680, tak jí
vysvětlit nějaké takovéhle věci je docela problém. A ještě bych si neodpustila takové malé rýpnutí. Říkal jste, že jediné zázraky, na které se můžeme spolehnout, jsou ty boží, na to jsou nějaké studie. Děkuju. Nejsou na to studie, i když jsem měl kamaráda, který dokázal matematicky negací negace vyjádřit, že když neexistuje neexistující Bůh, tak existuje, takže to já nevím. Ale já bych to právě oddělil. Jo? Já vyznávám ten přístup, že věřím v Boha, na ostatních si důkazy, asi tak, to jsou dvě různé jaksi kategorie. Ale k té vaší otázce, to je výborná otázka. A já bych ji rozdělil. Já jezdím po přednáškách po celé republice pod patronací právě Státního ústavu pro kontrolu léčiv a vidím, že máme jednu skupinu seniorů, to jsou ti seniori, kteří jsou doma, jsou aktivní, sdružují se v těch klubech, Fresh Senior, Sen, já nevím, jak se jmenujou. Přijedete do malé vesničky, tam přijde 30 seniorů na besedu o lécích. U těchto seniorů to má smysl. Oni sami pak odchází z těch mých besed, já to s tím panem doktorem, nevím, jak to pak dopadá, ale cítím tam, jak by řekli alternativci, pozitivní energii. Že? Ale větší problém je se seniory, kteří už jsou na někom závislí. Pokud jsou v rodině, tak podle mě je to úkolem té rodiny, těch jejich blízkých. Když oni jim celý život něco dali, tak teď by jim to mohli vrátit, udělat za ně ten seznam léku, jít s nimi jednat za lékárníkem, pak za lékařem a tak dále. Ale kteří jsou nejzranitelnější, a kde vidím obrovský rozdíl, byl jsem na pár přednáškách, nashledanou, děkuji, v domovech seniorů. U seniorů, kteří jsou totálně závislí na péči někoho jiného, včetně té preskripce. Tam je vždycky jeden lékař, kterého nikdo nějak zvlášť nekontroluje. A byl jsem minulý týden na jedné besedě v takovémto zařízení. Byly tam čtyři paní, očividně s alergiemi, sami se na ně stěžovali, ale nikdo je nemá odvést jak k alergologovi. A ten místní lékař. Takže to je systémová věc, se kterou by se něco dalo dělat. To je věcí zase těch, kdo zřizuje tyto domovy, ale i možná lékařů, odborných společností, aby na tohle dohlídli. Jo? Aby i farmakoterapie lidí, kteří jsou hodně závislí na ostatních, byla racionální a nebyla špatná jenom proto, že oni se nemůžou bránit. Děkuji. Já taky. Děkuji za otázku. Dobrý den, moje jméno je Šístek. Pane doktore, chtěl jsem se ptát na jednu věc, bude to trošičku vedle, nicméně mám tchýni, který za 14 dnů bude asi 93 let, teď jde docela dolů, má řadu léků, ale odmítá stát z postele, odmítá jíst, odmítá brát léky. A kde je ta míra nátlaku a diplomacie pro to, abychom ji přiměli k tomu, že o ní máme zájem, že ji potřebujeme, že ty léky musí brát a že je musí brát od kohokoliv, kdo tam přijde, nejenom od vybrané osoby. Na tu lehčí otázku nemáte. Ne, to je jedna z nejtěžších otázek. Tam je tolik faktorů, že si neodvažil teď tady na besedě něco vystřelit. O tom krásně píše třeba paní doktorka Šiklová. To už je víc o těch interakcích a vztahu, ne léků, ale vás, rodiny. Jo? Než to všechno je, ostatní je podle mě až sekundární. Jo? A já vám neumím takhle, jako, jo, zase platí to, že někdo se může podívat na ten seznam léku a říct, podívejte, když na ní leží a to tak je zbytečný, já nevím, dávat jí lék, který umožní ujít delší trasu pěšky, jo? Tak jako vyřadit léky, které jsou zbytné. Ona se tím, řada lidí se tím zlepší, jejich vědomí a tak dále. Ale toto, co ona přijímá, nebo ne, to neumím na to odpovědět. A jestli teda mohu ještě doplňující otázku, jestli někdo zkoumá taky závislost účinku léků na stáří, když někomu je 20, 50, 90, tak to je asi trošku něco jiného. Jak toto mít nějakým způsobem otestováno, ověřeno, protože je jasné, že organismus seniora je jiný, je tam jiný poměr vody, jinak fungují ledviny a tak dále, a tak dále. Takže obecně se to musí, když je indikováno pro nějakou skupinu pacientů, tak tohle to zjistit. A pak je to samozřejmě individuální věcí lékaře, který by měl znát toho pacienta. A právě když mu předepisujete lékař, říct, paní Nováková, vy máte ty ledviny horší, takže bacha na toto a na toto, jo? Čili jak obecně, tak individuálně u toho doktora. To je základní, bych řekl, úplně základní věc při předepisování léků. Věk hraje
velmi důležitou roli. Děkuji vám. Děkuji za otázky. Tak jsou ještě otázky, ještě pan profesor Navarro. Já se omlouvám, že jsem tolik slyšet, ale rád bych využil této skvělé příležitosti. A tak mám papírek, že? Já bych se zeptal ještě na takový osud léku, v mém případě alergika Rinopront, možná mi ho zkritizujete, ale mám dojem, že je to jaksi typický osud mnoha léků, vypadá takto. Nejdřív to vůbec nelze sehnat, potom to může předepsat specialista, pak to už může předepsat kdokoliv. Nakonec si to může, byla doba, kdy si to člověk, každý mohl koupit v lékárně volně bez receptu a po krátkém čase tato doba skončila a není to vůbec. Jsou nové léky a zase procházejí touhletou sekvencí, zase se musí běžet ke specialistovi a ono to není totéž a má to jiné vedlejší účinky, takže mám takový pocit, že se tady jaksi promarní určitý potenciál ve chvíli, kdy něco už je vyzkoušeno tak, že už se to může volně distribuovat a že ty farmaceutické firmy ztratí zájem na něčem takovém vydělávat, skončí a nutí nám něco nového i tam, kde o to nikdo nestojí. Může to tak být, i když tomu léku vyprší patentová ochrana a zájem těch výrobců kopií, čili generik je trošku jiný. Jo? Ti originálové se snaží dávat ty nový a nový léky a orientovat to předepisování na ty dražší a nový léky. To je jejich logická snaha. U těch generických výrobců to tak není. Jo? Čili zrovna u těch antialergik bych spíš věřil tomu, že spektrum těch nežádoucích účinků, protože u těch starších byla zejména únava, spavost a takový, je dneska překonaný. Jo? Ale řeknu vám to obecně. Obecně nový lék je na předpis, protože se ještě neví, jaké má vlastnosti. Když je dostatečně dlouhá doba jeho užívání a bezpečnostní profil dobrý, může spadnout bez předpisu, volně dostupný. A prodává se, dokud je potřeba. Jo? Čili tam není důvod, proč ho náhle ukončovat. Jo? Ukončí to ten originál, jo? Ten originální výrobce, a ti ostatní důvod nemají. Protože i za pár kaček se jim to vyplatí, to už pak není drahá výroba, nebo on nenese náklady na výzkum, jo? Tak ten důvod buď může být, že odborné společnosti proti němu začaly brojit nebo vyloženě nedoporučovat, nebo ho prostě užívá tak málo pacientů, že se nevyplatí. Ale to se mi moc nezdá. Já bych řekl, že tady je případ, že prostě je obecně tak považován za překonaný, teď jsem schodil toto, že už není k dispozici. Museli bychom se zeptat někoho z alergologické společnosti na konkrétní lék, co o něm soudí. Neodvažuji se soudit já takhle. Ale řeknu vám jiný zajímavý příklad. Máme příklad léků, které v minulosti měly tři obrovský průšvih a vrátili se. Vrátili se, protože nebyly jiné léky. Krásným příkladem, o kterém píšu i v té knížce, je lék talidomid, čili Contergan, znáte, lék, který užívali ženy v 50. letech na nevolnost při těhotenství a užívali ho tisíce žen. Ukázalo se, že to je teratogen. A narodili se několik tisíc dětí, zejména v Německu, postižených. A nebo zemřeli ty děti. A pak byl talidomid samozřejmě odsouzen, jaksi zapomnění, ale on se vrátil, protože se hodí u takových onemocnění jako je lepra nebo mnohočetný myelom a podobně. Ale vrátil se, to je možná to, co taky by mohlo částečně odpovědět na to, co jste se ptal, vrátil se ne tak, že by ho výrobce nějaký vrátil do hry, ale jako orphan drug, čili lék sirotek, čili lék, na kterém nemají zájem firmy, ale podporuje třeba jeho výrobu americké úřady nebo Evropská unie, protože když se sečtou ty pacienti v různých zemích, tak to stojí za to, aby ten lék tady byl. A čili kdyby ten váš lék skutečně za to stál a nechtěli ho vyrábět firmy, tak by mohl být podpořen touto cestou. Ale mám obavu, že jste asi, že není moc pacientů, kteří ho chtějí. Nevím. Ale tohleto navracení starých léků, které byly už zašlapány, je docela zajímavé.
Takže poslední otázka, jestli je, možná ani není už, no také se přece, pan Hájek. Možná bych načal jinou kapitolu, jak je to s metabolity, jako jestli to zkoumá jako další nežádoucí účinek a jestli do jaký míry vlastně při tom množství léku to jde uhlídat vlastně. Opět, toto musí být součástí toho hodnocení léku, než je uveden na trh. Protože některé léky jsou dokonce takzvané prodrak. Oni, když je vzpomněte, pořád to není ještě ten lék, on se teprve ve vašem těle přemění na účinný lék. Některé léky, já jsem to tady vynechal, protože jsem těch slajdů měl opravdu hodně, jako třeba obyčejný paracetamol, lék, který je v Panadolu, Paralenu, Tylenolu, Coldrexu, je velmi bezpečný lék v terapeutických dávkách. Ale on se v našem organismu přeměňuje na jedovatý metabolismus, a náš organismus ho umí uklidit, má takovou krizi četu, abych to zjednodušil. Ale ta má jenom určitou kapacitu. Když se předávkuji paracetamolem, ten jed začne působit, není odklizen a může dojít k otravě. A také dochází každý rok Národní toxikologické centrum v Praze zaznamená otravy paracetamolem. A i u dětí. Protože maminka koupí Panadol, koupí Paralen a chce vyhnat tu chřipku z těla ven opravdu rychle, a podá i třeba dítěti víc léku od různých výrobců, pod různýma značkama, je to totéž. Naakumuluje se, vznikne otrava. Otrava je velice zákeřná, první den je dramatická, pak se jako zlepší situace, třetí den se lžou játra ledviny a člověk může zemřít. Takže a je to jeden z nejbezpečnějších léků, paracetamol. Takže máte pravdu. A pak je ještě zajímavé, co se děje s metabolity, protože každý jsme chemická továrna v přírodě, že jo. Zamořujeme, když nespachujeme léky do záchodu, dobře, ale stejně něco z nás jak si vypadne a to pak je v přírodě a to už je věcí ekologů, zacházení s vodou a tak dále. Děkuji za otázku. Takže myslím, že skončíme. Prima, ještě jednou děkujeme.